Anča ráno vstává dřív, než slunce začne hřát. V kuchyni už voní káva, dům se začíná smát. Láďa sedí u okna a kouká do dály. Říká, bez rodiny je člověk na světě úplně sám. Na stěnách jsou starý fotky, vnoučata se smějou. Jejich malé ruce štěstí do srdcí jim vlejou. I když život nebyl lehký a čas vzal pár snů, Anča s Láďou vždycky stáli při svých dětech spolu. Anča a Láďa dvě dobrý srdce mají, pro svou rodinu by všechno na světě dali. Nejvíc milujou svý vnoučata malý. Když je obejmou, všechny bolesti spálí. A když večer ticho padá na starý práh domu, děkujou za lásku, za každýho z nich znovu. Protože rodina je poklad největší, co zahřeje člověka, i když venku prší. Vnoučata k nim běží, když otevřou se dveře. Anča s úsměvem každého do náruče bere. Rodina je jejich největší bohatství. Víc od života nikdy nepotřebují. Smích se nese domem až do pozdních hodin a v jejich unavených očích znovu svítí život tím. Láďa svoje vnuky učí být silní a čestní. Anča hladí děti, když svět bývá smutný a těžký. Každý den jim dávaj lásku bez podmínek dál. Proto jejich starý domov nikdy nezůstává sám. Anča a Láďa dvě dobrý srdce mají, pro svou rodinu by všechno na světě dali. Nejvíc milujou svý vnoučata malý. Když je obejmou, všechny bolesti spálí. A když večer ticho padá na starý práh domu, děkujou za lásku, za každýho z nich znovu. Protože rodina je poklad největší, co zahřeje člověka, i když venku prší. A jednou, až se stárnou, ještě o pár let víc, jejich láska v srdcích dětí bude navždy žít. Protože Anča a Láďa dobře věděli, že největší bohatství jsou chvíle společní.